doba je složitá, nedá se nic dělat. I my musíme vyrazit na cesty, protože na základní škole u Pice Lány se na 3D tiskárně vyrábějí ochranné štíty a my to musíme zdokumentovat. Základní škola u Pice Lány a 3D tiskárna Nelení. Co vyrábíte? V tuhle chvíli tiskneme štíty, které ve spolupráci s lékaři vyvinul Průša, jeden z největších výrobců 3D tiskáren na světě. Tadyhle ten model dal zdarma ke stažení a vlastně každý člověk, který má přístup k 3D tiskárně, tak teď doma může pomoct národu tím, že bude tisknout sám. Kdy jste začali? Já osobně jsem začal už nějaké 2-3 týdny zpátky. Vytisklo se už několik desítek kusů a snažíme se pomáhat aspoň tímto způsobem. Čemu slouží? Tyhle štíty slouží k ochraně vlastně lidí, kteří jsou více vystaveni nějakým rizikům. Vlastně, když se to složí, štít vypadá zhruba takto a měl by bránit tomu, aby vlastně byl nakažen tím, že na dotyčného člověka někdo zakašle a podobně. Kolik těch štítů jste vyrobili? Myslím si, že v tuhle chvíli už jich máme kolem 70 hotových. Zastihli jsme starostu města Úpice, pana Petra Hrona, jak si přebírá, řekněme, polotovary pro zhotovení těchto štítů. Kolik jste jich zatím přebrali? Tak v tuhle chvíli přebíráme 15, máme plexiskla vyrobený, takže teď jenom smontujeme a budeme je rozdávat. Takže postupně každý den přebíráte další a další? Postupně budeme takhle přebírat další a další. A k čemu slouží tyto štíty, nebo kam je předáváte? V první řadě přijdou na pečovatelskou službu, městské policie, doktorům, domovů důchodců, všude, kde personál přijde do styku s veřejností a hlavně s rizikou veřejnosti. Chtěl bych vám poděkovat za výrobu těchto štítů, které slouží nejenom občanům, ale všude tam, kde je to potřeba. Pro televizi ES Jaroslav Jevousek. U počítače jsme zastihli ředitele základní školy u Pice Lány, pana Petra Kalouska. Jsou to 3 týdny, co žáci nechodí do školy. Jak to probíhá a jsou nějaké problémy? Tak probíhá to, jak může. Problémy se vyskytují sem tam, ale učíme se za pochodu. Prostě první týden, 14 dní, jsme to na děti vybalili přes dálkové studium. Jsme ve spojení se všemi dětmi, se všemi rodiči, takže nějak to funguje. Trošku se z toho někteří rodiče hroutí. Některé děti jsme museli opravdu 14 dní nahánět, ale teď si to tak nějak sedlo a trošku docházíme k tomu, že možná jsme to předimenzovali, že na ní chceme moc. Takže teďka je takové období, kdy to chceme trošičku uklidnit a především se učíme a v rámci třeba tohoto týdne jsme tady na škole naučili všechny učitelé videokonferenci, takže oni mají možnost teďka konzultovat s dětmi přes obraz, přes zvuk to, co jim nejde, aby to mohli nějakým způsobem napravovat. Jsou věci, které byste chtěl zdůraznit pro školáky? No, chtěl bych v každém případě zdůraznit, že není konec světa, že je všechno v pohodě, že to nemusí přehánět, že spíš ať jsou zvídaví, ať se učí tak, jak to sami cítí. A chtěl bych je především pochválit, protože na těch přístupech na školním Moodle vidím, že tam jsou snad víc než v té škole normálně. Na to jsem se chtěl zeptat, jak školáci reagují a je jich převážná většina? Určitě jich je převážná většina a jsou fakt, říká se mi to divně, ale připadne mě odpovědnější, než když by byli normálně ve škole. A nesnaží se někteří žáci dostat do školy? Ne, to zatím takové pokusy jsme nezaznamenali. Zjišťovali jsme na Lánské škole, jak funguje vyučování a obrátili jsme se i na zástupce ředitele pana Martina Dietricha, základní škola Bratří Čapku. Jak to zde funguje? Ta funguje to přibližně stejně jako na jiných školách. Tedy jsme ve spojení s rodiči a žáky a snažíme se o online výuku. Na prvním stupni to probíhá tak, že paní učitelky zasílají rodičům maily
nebo popřípadě předávají domácí úkoly přes webové stránky jednotlivých tříd. Na druhém stupni zasíláme žákům domácí úkoly přes naše webové stránky. A samozřejmě se snažíme s nimi být v kontaktu, kdyby v případě neporozumění či nějakého jiného problému potřebovali něco vysvětlit. Kolik procent žáků se účastní této výuky? To těžko odhadnout. Je jich velká řada a tímto bych chtěl poděkovat jak rodičům, tak i dětem. Ale samozřejmě se najde pár těch, kteří nepracují, ale to jsou především ti, kteří nepracovali nikdy. Jak náročné je to pro učitele? Je to časově velmi náročné. Hlavně ty předměty, jako jsou jazyky, matematika, fyzika, chemie, stvořit nějaký materiál, který by byl pro děti stravitelný, pochopitelný, není až tak velká legrace. No a pak samozřejmě to vyžaduje důslednou kontrolu, probírání se žáky, kontakty se žáky a tak dále. Myslím si, že to je názor nejen můj, ale většiny učitelů, je to ještě mnohem náročnější než normální klasická výuka ve škole. Chtěl byste něco vzkázat žákům? Tak žákům bych chtěl vzkázat to, že se mi líbí jejich přístup, aspoň většiny z nich. A rodičům bych chtěl poděkovat za to, jak se k tomu postavili, protože sám vím, jak to v některých rodinách funguje. Děti hlídají hlavně ty malé, babičky, dědečkové, rodiče jezdí do práce, přijedou ve 4 hodiny domů z práce a musí s malými dětmi dělat úkoly. Mnohdy vyčerpaní končí kolem 8 hodiny a jdou zrovna spát. Takže mají můj obrovský obdiv. Já bych chtěl poděkovat za rozhovor a pokud by bylo něco nového, znovu se na vás obrátíme. Pro televizi ES Jaroslav Jebousek.